Jardo, máš jí hluboko? Tak poloky. Tak jdem, no. Tak s nožíkem ve vce nebo bez? Nebudeš pěšky do břiše. Tam jsou nějaký bodáky. To vidíš, teď už jsi dostal. Teď už jsi pořádně. Vládě můžeš. To jsem Ne, to se zvládne. No, možná nemusí jen trefit do hlavy. No nemusí. To jo, ale pojď blíž, tref mě. Do hlavy. ale nemůžu ještě. Že trefil do hlavy. Ne. Vládejte, bude tady pevná. Teď koukej, jaká je to dálka. Můžem? Jo, je ty. Musíš se trefit. Můžem? Tak mi řekni kdy, ale. Je to Ještě házejí vlasama a takhle na ruku a prostě. Jo, jako takhle ne. Jako jsem fakt úplně tupá. Teď jo. Teď jo, děkuji. Ale ne, takhle. Ale jako dá post. Ale dobře. No, můžeš. Teď začíná trochu foukat. Teďka nevím, co dám. Ready? 3, 2, 1, start. Teď to kopni. 3, 2, 1, start. Jede jsem Větkonk, ale. Teď. No a ruce. Když ti to řekne Teď jo. ty vole. Dohodnout, tak se do prdele musíme dohodnout, já se ptám, nikdo mě neposlouchá, nikdo mi neodpovíte, tak se musíme do prdele nějak dohodnout, ne? Ne, hrozná prdele. Se steká, jako by za to byla. No to jo. Pojď,